Já bych se rád zaměřil tady v tom svém vymezeném krátkém čase na ty, kteří chtějí umělou inteligenci zneužít. Jo? To znamená totalitní režimy, jako je například Rusko nebo Čína, kteří v umělé inteligenci už teď vidí vynikající nástroj, jak splnit jeden ze svých dlouhodobých vytyčených cílů, to znamená rozklad demokratické společnosti. Já jako investigativní novinář tak se dlouhodobě ruskému a čínskému vlivu v Česku věnuju. A umělá inteligence je něco, s čím do budoucna tady v této své práci a v naší práci novinářské musíme bezesporu počítat. Je potřeba říct, že já jako novinář investigativní tu svoji roli ve společnosti si definuju jako kontrolu mocných. To znamená, kontrolujeme politiky, miliardáře, kontrolujeme představitele zahraničních režimů, prostě tu svoji moc nezneužívali k tomu, aby poškozovali společnost. Když tak dělají, tak se to snažíme nasvítit a doufáme, že to naše publikum podle toho bude nějakým způsobem jednat a pracovat s tím. Ne, nefunguje? A samozřejmě umělá inteligence do toho vnáší úplně novou dynamiku. Asi tady poučenému publiku nemusím říkat, že kvalitní nezávislá média jsou pro demokracii a její fungování naprosto zásadní. Jakýkoliv režim, který se od té demokracie odchyluje, tak jedna z prvních věcí, kterou udělá, je, že se ty nezávislá média snaží nějakým způsobem omezit nebo umlčet. Koneckonců první takové tendence směrem například k veřejnoprávním médiím, tak vidíme teď i u vlády Andreje Babiše, tak vidíme, kam to dospěje. Nicméně ta umělá inteligence už tak do toho neúplně pozitivního terénu, který my novináři dnes řešíme a který je spojený s těmi změnami, které se za posledních, řekněme, 20 let staly s nástupem internetu, sociálních sítí, s hroucením business modelů médií, tak AI do toho vnáší ještě jako další rovinu, další velmi negativní problém. A já tady v té prezentaci bych se chtěl s vámi pobavit trošku o tom, jak z pohledu praktika, který každodenně řeší tady tuhletu informační válku, celou tu věc vnímáme. Zkusím tady předestřít několik takových podivuhodně ošklivých scénářů, co se všechno může stát, tak jak se o tom s kolegy bavíme, jak to řešíme a doufám, že skončíme možná optimisticky a zjistíme, že to třeba tak horké v některých ohledech nebude. Nic? Aha. No, tak to je blbé, no nic, jdeme na to. A nejde to posunout jakoby naopak, spíš? Dobře, tak abych se trošku představil, já se jmenuji Lukáš Valášek, jsem členem investigativního týmu Seznam zpráv. Seznam zprávy jsou nejčtenější zpravodajský server v České republice, hned vedle Novinek. My máme to obrovské privilegium, že mezi námi a čtenářem pořád ještě není žádný prostředník, tak jak se to stalo většině jiných médií v Česku i v zahraničí. Většina toho trafiku, který my máme, tak nám chodí z homepage Seznamu, kterou měsíčně denně navštíví tak zhruba 5 milionů lidí. Takže ta naše možnost udělat něco pozitivního, ty články, které my zveřejňujeme, má k dispozici velké množství lidí a může se podle nich zařídit. To samo o sobě je samozřejmě věc, kterou většina ostatních médií řeší jinak. Tam ten provoz je filtrovaný přes sociální sítě nebo vyhledávače. Ne?
Já mám a vlastně Lukáši takový návrh, protože jsou tady technické problémy a já vlastně tady klukům bude trvat další dobu, než to nahodí celou jako tu videovol. Nechtěli bychom třeba udělat nějakou diskuzi teďka předtím? Jako můžeme klidně, no. Třeba tyhle ty témata, myslím si, že určitě tady spousta znalých lidí, kteří vlastně to vnímají, ten democracy backsliding, i jako v souvislosti s úpadkem médií a změní jako toho trhu. Tak, kdo má nějakou ruku nahoře? Dobrá. Děkuji. Já jsem se chtěl zeptat, jak se změnila rešerše díky AI. Protože hodně zdrojů, co budete nacházet teď i do budoucna, už je nějak jako poskvrněných tímhle s tím, jestli to dokážete pořád nějak jakože identifikovat jako na 100%, nebo se to může do budoucna změnit. Děkuji. No samozřejmě, že člověk musí počítat s tím, že kvalita těch informací, které na internetu jsou, prostě půjde kontinuálně dolů. Když se to zadaří, tak to je jedna z věcí, o které budu za chviličku mluvit. Jo. Nicméně, tak jak já se věnuju celkem specifické oblasti novinařiny, ta investigativa v ideálním případě by měla pracovat s nějakými jako primárními zdroji. Jo. To znamená nějakými primárními dokumenty, zdroji lidskými, lidí, kteří u těch dějů jsou. Jo, neřeším ten problém tak drtivě, že bych jako recykloval nějaké informace, které někde najdu na internetu a pak zjišťoval, že jsou vlastně nějak přežvejkané umělou inteligencí. Jo, ale samozřejmě do budoucna to bude jako velký problém pro spoustu novinářských kolegů, kteří prostě už dneska, když třeba začínají, tak mají svěřené některé články, které jsou v zásadě jakoby rešeršní záležitost a můžou se někdy výrazně spálit. Jo, a konec konců nebudu třeba teď úplně z nějaké kolegiality konkrétní, ale pro ty začínající novináře to může být docela šok, jo, když tu umělou inteligenci využívají ke své práci. Teď týká se to jednoho celkem dost čteného českého zpravodajského serveru, který takto v rámci nějaké redakční politiky dal juniornímu kolegovi za úkol napsat opravdu jako rešeršní článek na téma zdravotnických kauz v historii České republiky třeba za posledních 10 let. Jo, bylo to tehdy ve vazbě na to, že zrovna vypukla policejní kauza Motol. A toho kolegu nenapadlo nic lepšího, než že to prostě jednoduše asi zadal nějakému chatbotovi, aby tu rešerši za něj udělal a sepsal ten článek. Vznikl článek, ten článek, bylo tam asi nějaké i selhání editoriálního systému, skutečně i vyšel. A ten kolega, protože byl málo zkušený, tak pravděpodobně neidentifikoval všechny ty selhání, které v tom článku pro relativně zkušeného člověka byly viditelné hned na první pohled a byly z toho dvě omluvy. Jednak se ten server musel omlouvat Ivo Rittigovi, protože v jedné z těch kauz, které měly být jako rekapitulací toho, co se v posledních letech stalo ve zdravotnictví korupčního, tak napsal, že Ivo Rittig se podílel na kauze, teď už nevím jaké, ale že přitom spolupracoval s policií, takže Ivo Rittiga podle mě neurazilo ani tak to, že by figuroval nějaké korupční kauzy, jako spíš to, že o něm někdo napsal, že spolupracuje s policií. A ten server se musel omlouvat také fakultní nemocnici Brno, protože napsal, že její náměstek pro farmacii se podílel na nějaké korupční kauze, což mělo dvě chyby, protože fakultní nemocnice Brno žádného náměstka pro farmacii nemá a nikdy neměla, ta funkce neexistovala. A druhý problém byl v tom, že ani člověk toho jména ve fakultní nemocnici Brno nikdy nepracoval. Jo? Tohle to už není jenom jako záležitost rešerše, ale je to samozřejmě záležitost i potom využití přímo toho chatbota na jako vytvoření nějakého jako textu, což na první pohled mohlo vypadat jako docela dobrý nápad. Jo? Přece dokáže AI udělat rešerši starých kauz a poskládat to do nějakého textu. Tak další otázka, máte někdo? Nebo
Lukáše. Dokážete si představit, že tahle dynamika, kterou jste popisoval, kdy teda AI halucinuje a je nespolehlivým partnerem toho novináře, se změní tak, že ty výstupy budou jako užitečné, možná i dokonce tady ty juniorní kolegy, o kterých jste mluvil, bude vytlačovat z těch redakcí? Ne protože to bude levnější, ale že to bude levnější a zároveň kvalitní. Dokážete si ho představit, nebo je to za vás jako scénář, který je velmi nepravděpodobný? Tak stát se může všechno, ono se ten vývoj těžko předvídá, ale tak, jak my v současné době máme k AI v redakci přístup, tak je to jako velmi opatrný, střídmý přístup, jo? Protože za prvé, a to je samozřejmě problém řady jiných oborů, je v našem vlastním zájmu si ty juniorní kolegy vytrénovat na tom, že budou dělat nějaké začínající texty, když je škrtneme a bude to dělat AI a pak bude jenom nějaké další patro zkušených novinářů, tak jak ten obor bude dál jako fungovat. Jo? To prostě jako není možné. A druhá jako větší problém je prostě v tom, že přesně v té halucinaci. Jo? My jsme v situaci, kdy skutečně máme zásadní dopad na společenskou debatu v Česku a představa, že se spolehneme na to, že prostě budeme vydávat nějaké texty a ty prostě z nějakého procenta možná nebudou úplně pravda, a buď si toho všimne editor, nebo si ho nevšimne, je třeba pro mě osobně naprosto šílená. Jo? Pro tu investigativní práci obzvlášť, tam prostě, když vydáte nějakou nepřesnou nebo vysloveně lživou informaci, tak tomu člověku můžete zničit život, o kterém ten text pojednává ještě pořád. Jo? Ještě všichni nesledujeme jenom sociální sítě, spousta lidí čte i ty naše texty. A je prostě potřeba tu přesnost mít. Jo? A další věc, kterou samozřejmě sledujeme teď, a to se může změnit, tak je nějaká mělkost těch textů AI. Jo? Ony texty jsou celkem jako srozumitelné, jsou dobře napsané, jsou čtivé, a vlastně jako nepřinášejí žádnou informaci, kvůli které třeba já bych si ten článek jako přečetl. Jo? Ale to se může změnit, takže my, k čemu AI pro redakci používáme, tak jsou věci jako přepis nahrávek z diktafonu, když udělám rozhovor, jo? Nebo vytváření nahrávek, které si lidi můžou pustit místo toho, že by si ten text četli, taková jako vlastně servisní činnost. Dovedu si představit, že AI budeme používat třeba k rešeršní činnosti, jo? Dáme mu přechroupat nějaké velké množství dat, přičemž jako to jsou samozřejmě scénáře, které při té investigativě jsou. Máte prostě policejní spis, potřebujete z něj jako vyfiltrovat zásadní věci, máte stohy nějakých legislativních předpisů, potřebujete je porovnat a tak dále. Ale u té rešerše samozřejmě nelze vždycky spoléhat na to, že ta AI vám vychytá všechno a vychytá vám to správně. Jo? Já jsem k tomu jako velmi skeptický, se přiznám, protože já prostě potřebuju si být jistý, že ty věci jsou správně, jo? Což samozřejmě i já dělám chybu, lidi dělají chyby, ale nějak tak se úplně nedokážu smířit s tím, že bych ty klíčky od toho, jestli ten text bude správně nebo ne, předal nějakému jako stroji s tím vědomím, že prostě statisticky bude v nějakém procentu případů halucinovat. Dobrý večer. Slyšíte mě? No. Já jsem se chtěl zeptat, jestli jste se někdy setkal s tím, že by ten aktér, který ho vyšetřujete, záměrně použil tu generativní AI k tomu, aby jako třeba naředil ten informační prostor nějakou zavádějící informací. Jo? Mířím k tomu, že generativní AI si umím představit, že využijou ti aktéři k tomu, aby prostě ty otevřený zdroje teda infikovali nějakýma nepravdama, aby pro vás bylo těžké, nebo zakryjou vlastnickou strukturu, tak aby pro vás bylo čím dál tím těžší odhalit teda tu pravdu.
A teď myslíte ve smyslu, že my něco vydáme a ten dotyčný to pak bude nějakým způsobem ředit, anebo že ještě jako před tím ještě předtím, než se do té investigace pustíte, on chce udělat něco špatného a záměrně, aby zakryl stopy, využije AI k tomu, aby po sobě zahladil ty informace, nebo aby spíš je znásobil a naředil tím, že tam dá spoustu polopravd a nepravd. S tím jsem se, přiznám se, ještě nesetkal, ale samozřejmě říkám to s dovědkem toho, že kdyby ti aktéři takto postupovali, tak je možné, že to ani nezjistíme, jo? Že k tomu použili umělou inteligenci. A jako ten scénář, který jste teďka nastínil, tak mě docela vyděsil, protože samozřejmě to je jako možný postup, jo? A myslím, že se s tím budeme setkávat stále víc, že při té obraně nebo naopak jako i nějaké ofenzivě ti aktéři to používat budou. Jo? My se s tím setkáváme už teď vlastně ex post, jo? Je to dobře vidět a samozřejmě člověk to může mít v rovině jenom nějaké jako podezření, které je těžko prokazatelné, jo? Ale když člověk vydává články týkající se třeba Ruska nebo Ukrajiny, tak velmi často se potom vyrojí spoustu velmi podobně vypadajících komentářů v diskuzích na sociálních sítích a podobně, které se ten článek snaží nějakým způsobem jako relativizovat, jo? A v některých případech to působí opravdu jako velmi koordinovaně, jo? V tom smyslu, že typově ti prostě hybridní akteři ví, že nemůžou ovlivnit obsah Seznam Zpráv, tak se aspoň snaží ovlivnit ten rámec, ve kterém ten obsah existuje třeba na sociálních sítích. Jo? Přesvědčit to publikum, které ten text na těch sociálních sítích najde, že vlastně většina národa si myslí, že to není pravda, jo? Že je to nějaká manipulace, že jsme uplacení, že prostě někomu sloužíme a tak dále. Jo? Takže a je to vidět, když se třeba podíváte na Facebook České televize, ČT24, to je hodně sledovaná stránka, která zveřejňuje hodně zpráv, tak tam jako většina těch komentářů dneska si dovolím tvrdit, že není autentická, jo? Že to nejsou reální lidi. Snahou je prostě vytvořit dojem nějakého davu, který vlastně odmítá to, co to médium přináší. Jo? Navzdory tomu, že to můžou být prostě boti. Kdybyste to kvůli mě představili, tak to mě dojalo, děkuju moc. A teď teda jdeme na to. No, to znamená, že my jsme jako novináři chtě nechtě v pozici nějakých jako hledačů pravdy, vyvracečů lži, což nás tak nějak staví do nevyhnutelného konfliktu s některými fenomény, které provázejí umělou inteligenci a které provázejí do budoucna budou. Jo? Myslím si, že jsme jako novináři sotva na začátku a že některé ty fenomény, které se budou odvíjet, tak budeme do budoucna nést jako velmi těžce. Nevím, jestli někdo zná tady ten web, jestli ho někdo někdy z vás viděl. Jmenuje se to Pravda Česko. A je to celkem logické, že ten web neznáte, on má úplně minimální návštěvnost, navzdory tomu, že působí jako zpravodajský web, vychází na něm hodně článků tvářících se zpravodajsky o dění v Česku i ve světě. A ta Pravda Česko je jenom součástí rozsáhlé sítě mutací, dneska už jako přes 100 různých webů, různých zemí po světě. A existují nějaké statistiky, že tady tahleta celá síť globální tak vydala už k dnešnímu datu téměř 8 milionů článků, navzdory tomu, že má naprosto minimální návštěvnost ze strany lidských uživatelů. Mohli byste si říct, že jeho majitele, provozovatele této sítě to bude štvát, bude si říkat, proč já to dělám, když to nikdo nečte, ale naopak. Tohleto je vysoce efektivní operace ze strany lidí napojených na režim Vladimíra Putina a účelem není ty, řekněme, proruské dezinformace a propagandu, které na síti těch webů vycházejí, dostat k lidským uživatelům. Účelem je dostat ty informace k
umělé inteligenci, která se z těch textů, které tam vycházejí, učí. Smyslem celé té věci je, že když vy potom zadáte v ChatGPT nebo v nějakém jiném oblíbeném chatbotu nějakou otázku, která se týká věcí, které spadají do ruské sféry zájmu a Rusko má zájem, aby ten chatbot vám odprezentoval nějaké stanovisko, které je pro něj příznivé, aby laicky řečeno papouškoval ruskou propagandu, tak aby ta umělá inteligence předtím byla jaksi nakrmena dostatečně obsahem, ze kterého ty věci, které se Rusku líbí, vyvodí a přetlumočí je svým uživatelům. Už na to existují studie, které vlastně říkají, že minimálně v nějaké fázi, v nějakých verzích těch chatbotů, tak skutečně ten chatbot, když se ho správně zeptáte na ty správné věci, tak začne říkat věci, které jakoby vypadly z ruských propagandistických webů. Funguje to celkem efektivně. My jsme nedávno, protože na to existuje takový pěkný dashboard díky výzkumníkům, který poskytuje informace o zdrojích, ze kterých třeba Česká pravda vychází. A nejčinorodějším zdrojem České pravdy tak je ten pán, kterého vidíte vlevo. Jo, je to invalidní důchodce z Přerova, který dokáže na svůj telegramový kanál denně vyprodukovat i několik stovek takových kratších článků. Když jsme se za ním vydali, tak on nám v celku pyšně přiznal, že má spoustu ruských kamarádů, kteří mu vlastně doporučují ty témata, o kterých píše. Proces je ten, že on napíše ty články na telegramový kanál a z telegramového kanálu to přejímá Česká mutace pravdy a z České mutace pravdy, aspoň teda podle předpokladů autorů té operace, to pak putuje do nějaké databáze, ze které se učí chatboty. Problém tady v tomhletom je, že samozřejmě zažíváme to dnes a denně, spoustu lidí, a je to logické, už dneska informace negoogluje, nehledá je na zpravodajských webech, ale zeptá se na to ChatGPT nebo nějakého dalšího chatbota. A už moc nepřemýšlí o tom, z jakých informací ta umělá inteligence vychází a jestli náhodou ta znalostní báze není otrávena nějakou koordinovanou hybridní aktivitou Ruska, Číny nebo kohokoliv dalšího. Problematické je to i z druhého pohledu. Nahrává tomu druhý fenomén a to je to, co umělá inteligence dělá nám, novinářům. Úplně otevřeně posledních, řekněme, 15 let pro média není úplně procházka růžovou zahradou. Vím to, protože já jsem zhruba před 15 lety tu veřejnost začal dělat a od té doby už sleduju jenom sérii škrtů, propouštění, rušení redakcí, protože prostě jednoduše ty ekonomické principy, na kterých ta média fungovala, tak přestaly dávat nějaký ekonomický smysl. Může to internet, sociální sítě a teď přichází umělá inteligence, která, když nebudeme úplně jako společnost připravení, tak kvalitní demokratická média může dorazit. Ten důvod je úplně jednoduchý. Seznam, stejně tak jako jiná média, fungují z inzerce, možná některá jsou za paywallem. Jsme závislí na tom, že vy přijdete na náš web, přečtete si tam článek, uvidíte inzerci nebo kliknete na tlačítko předplatit. Jo? V postupem času se většině médií Seznam v tomhletom poněkud ve větší výhodě mezi jaksi čtenáře a ten daný novinářský obsah vklínili nějací prostředníci, kteří za to žádají krvavý podíl, můžou to být vyhledávače, sociální sítě, ale pořád to znamenalo, že za vynaložení nějakých vyšších nákladů tak těm médiím přijdou ty čtenáři na jejich web a oni je můžou nějakým způsobem obchodovat, jo? Což nemyslím nějak negativně, prostě z něčeho se ta novinařina platit musí. AI v tomhletom přináší nový fenomén,
kdy vysosne ten zpravodajský obsah, který v redakci Seznam Zpráv třeba vytváří nějakých 150 lidí, jo, autoři, editoři, korektoři, vedení redakce, vyrážejí do terénu, baví se s lidma, je to všechno jako velmi drahé, časově náročné. Pak přijde nějaký chatbot, všechno si to zaindexuje a ve chvíli, kdy se ho zeptáte, aby vám vyplivlo třeba 5 nejdůležitějších zpráv dnešního dne, tak to udělá a vám to dost možná bude stačit. To znamená, že na náš web, kde byste mohli vidět inzerci a financovat naši práci, už vůbec nedojdete. Ten konflikt se postupem času vyhrocuje a vyhrocovat bude, takže dochází už teď k tomu, že tady vidíte vpravo článek, který pojednává o tom, že Google, když zavedl takové ty shrnutí, už to funguje i v Česku, že když vyhledáváte nějakou otázku, tak on vám vyplivne nějakou krátkou odpověď přímo na té vyhledávací stránce. Takže to snížilo prokliky na média o desítky procent. Jo? To znamená, snižuje to příjmy médiím o desítky procent. Řada médií na to reaguje tak, že těm chatbotům se snaží zakázat na svoje stránky přístup, aby je prostě laicky řečeno nevykrádali. Ne všechny ty chatboty to samozřejmě respektují, ale vede to samozřejmě k tomu, že když to respektují, tak ta oblast kvalitního zpravodajského obsahu, oblast věcí, které jsou vyzdrojované, které vznikají podle nějakého etického redakčního kodexu, v nějakém editoriálním systému, oblast věcí, které vytváří lidi, kterým skutečně jde o to přijít na věci tak, jak jsou, přinést publiku pravdu, tak se ten chatbotům uzavírá. Jo? Takže oni se potom učí přesně z toho balastního obsahu, třeba právě z té sítě Pravda, jak jsme o ní mluvili před chvílí. Jo? To znamená, že může se stát spolu s tím, jak spoustu médií prostě kvůli nízkému trafiku bude krachovat, vyhazovat a omezovat a další budou chatbotům zapovídat na svoje stránky přístup, budou zapovídat, aby od nich čerpali informace, že když se pak chatbotu zeptáte na nějaké otázky, tak vám bude odpovídat na základě velmi pofidérních nebo vysloveně lživých či zmanipulovaných dat. Jo? Takže nástroje, které bude k odpovídání na mnoho otázek o světě používat miliardy možná lidí, tak budou mít velmi problematické zdroje dat. A samozřejmě, že je to ten svět, tak jak se vyvíjí, je pro nás novináře velmi obtížný, jo, když se díváme na hybridní operace strany Ruska nebo i Číny, protože to jde všechno proti sobě. Jo. Na jedné straně business model médií do značné míry zemřel už před lety a AI ho možná dorazí. A na druhé straně ti protivníci, to znamená státem financovaní aktéři, mají k dispozici čím dál tím levnější nástroje, jak ty dezinformace a propagandu vytvořit. Jo, doteď to bylo tak, ještě do nedávna, že jsme si samozřejmě byli vědomi toho, proti čemu stojíme. Na začátku, když ten fenomén dezinformací se objevil, tak novináři měli nápad, že budou vlastně dělat jakýsi fact-checking. Jo? To znamená, někde se šíří nějaká dezinformace, tak my vydáme článek, že to není pravda, bude to nějak vyzdrojované a budou nám ten experti říkat, proč to není pravda. Jo, velmi rychle zjistíte, když tohleto chcete dělat, že než fact-checkujete jednu dezinformaci, tak vznikne 10 dalších, protože vytvořit dezinformaci je mnohem levnější a rychlejší, než vytvořit pravdivý článek. Takže fact-checking dneska děláme jenom ve výjimečných případech, kdy se opravdu začne šířit nějaká zásadní věc, která zasáhne velkou část populace, tak pak má smysl vydávat text o tom, že to není pravda. Ale jinak je to jako velmi neefektivní způsob, jak těm hybridním operacím v informačním prostoru čelit. Za covidu se ukázalo, že
Ale samozřejmě ten fact-checking je potřeba provádět do určité míry, protože se šíří dezinformace, které mohly zabíjet. Nicméně to, co my jsme začali dělat a to, co se ukázalo jako celkem efektivní, bylo nasvěcovat ty jednotlivé šířitele těch informací. U některých se to povedlo, jo, takže jsme prostě zjistili, že server Proud bývalého mluvčího Václava Klause Petra Hájka financují ruské nebo na Rusko napojené skupiny, jo, takže to, co tam publikuje, není asi úplně nezávislá tvorba a není úplná náhoda, že to nahrává zrovna Rusku. Byli jsme schopni zjistit, že Ladislav Vrábel, což je taková ta postavička, která jednu dobu byla schopna plnit pražská náměstí, tak to nedělá ani tak, protože by chtěla bojovat za práva lidí, jak jako říkal, ale protože má x exekucí a jak si potřebuje vydělávat nějak alternativně, takže ty dary, které od lidí chtěl, tak potom využíval na svůj život a prostě ty lidi děsil, lahal jim proto, aby vydělal. Jo? A pak samozřejmě byly věci, kdy jsme to tomu v obliku úplně úspěšně vysvětlit nedokázali, třeba Jindřich Reichl, který je dneska díky Tomio Okamurovi poslancem parlamentu České republiky. Jo? Ale byla to nějaká cesta, jo? Nasvítit prostě konkrétní lidi, kteří ty dezinformace na tomu publiku směřují, odmaskovat jejich motivace, financování, vazby. Umělá inteligence tohleto ale úplně mění, protože jsme tady najednou v situaci, kdy bude velmi levné a jednoduché, aby se téměř každému člověku připravili lži na míru. Jo? To znamená, už to nebude tak, nemusí to být tak, že bude 100 000 lidí sledovat na Facebooku Jindřicha Reichla, ten jim bude něco vyprávět, jo? A část těch lidí můžeme nějakou prací přesvědčit o tom, že je to gauner. Už to bude tak, že na základě nějakých dat bude možné vygenerovat důvěryhodně vypadající zpravodajský článek na důvěryhodně vypadajícím zpravodajském webu pro každého člověka na míru. Jo? To, co my jsme v minulých letech popisovali, třeba v případě Číny, Čína velmi aktivně shromažďuje velmi detailní data o západní populaci. Jo? Já vždycky, když někomu říkám, hele, nepoužívej TikTok, prostě je to jako nebezpečný, shromažďuje o tobě spoustu dat o tom, co se ti líbí, o tom, na co reaguješ, na to, na co nereaguješ, tak ti lidi mají často tendenci reagovat, no ale já nejsem tak zajímavý, k čemu bych těm Číňanům byl. Jo, realita je ale taková, že Čína tohleto mapuje u západní populace jako celku. Takže když by se potom rozhodla spustit nějakou individualizovanou hybridní operaci, tak bude přesně vědět, na co vy konkrétně budete reagovat. Co vás naštve, co vás vybudí, co vás donutí nejít volbám, jít volbám, někoho zvolit, nezvolit. Jo? A umělá inteligence bude umožňovat za jako velmi levný peníz na každého nasměrovat zpravodajský článek, celý zpravodajský portál, anebo dokonce nějakou kamaráda, který vás osloví na Facebooku a bude si s vámi psát. Jo? A tomu už z pohledu novinářského je jako velmi těžké čelit jinak než na úrovni nějakých obecných varování, který ale většina populace stejně asi nebude brát úplně vážně. A samozřejmě ta poslední fáze, ke které si myslím, že nevyhnutelně dojde v tom informačním prostoru a na kterou, a sledoval jsem to za covidu u spousty lidí, kteří byli prostě zmatení z toho, že z mnoha stran na ně vyskakovaly úplné lži, ale protože to bylo z více zdrojů, tak říkají z jejich pohledu, ty algoritmy je zásobovaly, když zjistili, že na to reagují sociální sítí, tak prostě nevěděli, co si z toho mají vzít, než jsou z toho v České republice minimálně desítky, možná více zničených životů lidí, kteří už nikdy nebudou věřit mainstreamové společnosti. A to jsme teprve na začátku. Jo? Pořád spoustu lidí má pocit, že když nějaká informace je
doložena fotografií nebo videem, které třeba vypadá autenticky jako nějaká televizní reportáž, kterou jenom někdo nahrál na sociální síť, takže je tomu možné věřit, teda, že je to něčí důkaz. Jo? Přesouváme se do doby, kdy už nebude na internetu žádná informace, kterou samo o sobě bude možné, audiovizuální myšleno, kterou bude samo o sobě možné ověřit, jestli je pravdivá. Jo? Už jediné, co budete moct dělat, je, že budete věřit tomu zdroji. Jo? Nástroj, který by řekl, ano, tohle video je pravdivé, tahle fotografie je pravdivé, některé nástroje to slibují, ale realita je taková, že to žádný nástroj neumí a s rychlým rozvojem umělé inteligence ani umět nebude. Takže budeme v situaci, kdy jestli budeme fungovat tak, jak dál, že budeme mít každý nějakou sociální síť, budou na nás proudit nějaké informace, tak už nebudeme schopni ani velmi poučeně rozpoznat, co je pravda a co je lež. Tohle je samozřejmě, bude podpořeno i různými automatickými boty, které už dneska tu veřejnou debatu manipulují. Když se podíváte na sociální sítě některých představitelů dezinformační scény, kteří dneska už bohužel pronikli třeba i do parlamentní politiky, tak vidíte, že oni, když dají nějaký příspěvek, takže ten příspěvek má někdy více lajků a sdílení než třeba profil Shakiry, jo? Která má o x milionů víc sledujících než oni. To není tím, že by Jindřich Reichl byl tak okouzlující, ale prostě má k dispozici, ať už vědomě nebo nevědomě, armádu botů, která mu tam ty reakce hned, jak on tam ten příspěvek na ten Facebook dá, vlepí. Jo, což je skvělá věc pro ten algoritmus, protože algoritmus tedy nazná, že Jindřich Reichl má hodně lajků, takže je to asi super obsah a ukáže ho ještě větší množství lidí. Jo? A tohle to všechno, a bojím se toho, v myslích lidí vytvoří jako velmi výraznou bramboračku teď je otázka, jestli si v nějaké fázi budeme schopni přiznat, že prostě není už možné věřit ničemu, co z řekněme, ne úplně důvěryhodných zdrojů na internetu si přečteme. Jestli budeme schopni zacouvat z té fáze toho optimismu, jo, kdy sociální sítě byly přece super příležitost, jak se každý může vyjádřit a jak dostat k lidem informace a jak je slyšet hlas menšin, a jestli budeme schopni se vrátit k nějakému pravěku z pohledu mnoha uživatelů dnešních sociálních sítí. K pravěku, kdy jsme měli nějakou důvěryhodnou značku, důvěryhodného novináře, důvěryhodné médium a věděli jsme, že když něco vyjde v tom daném médiu, u toho daného novináře, takže tomu lze věřit, protože je zatím nějaký redakční postup, nějaké etické mantinely, nějaký editoriální proces. To znamená, že ta smršť umělé inteligence může být pro stará tradiční média v nějaké fázi výhoda. Může se stát, že lidé si uvědomí, že to, co se valí na ně na internetu, už jako nedokáží rozšifrovat, nedokáží identifikovat, co je pravda a co je lež, a přimknou se k důvěryhodným značkám, což můžou být mediální doby, můžou to být influenceri, ale může se taky stát, že ta zavedená média na podvýživu finanční i čtenářskou zajdou dřív, než se tohleto stane. Tady je jeden příklad z nedávné doby, který si myslím, že docela dobře ukazuje absurditu toho informačního prostoru, v jakém se pohybujeme. Jistý Aleš Svoboda zveřejnil v lednu příspěvek po té, co prezident odjel na dovolenou, ve kterém tvrdil, že Petr Pavel je v luxusním rezortu, který patří poradci ukrajinského prezidenta. A Aleš Svoboda, díky tomu, že to bylo asi celkem burcující, skandální, algoritmu se to líbilo, mělo to hodně reakcí, tak s tím zaznamenal velký úspěch. Mělo to skutečně jako mnoho tisíc sdílení,
desítky a stovky tisíc shlédnutí na Facebooku a jinde. A dospělo to až do té fáze, že to skutečně donutilo prezidentskou kancelář tady tuto dezinformaci dementovat. Jo, takže prezident zveřejnil fotografie z toho svého údajně luxusního pobytu, jo, spartánský pokoj s 2 úzkými postelemi a to, že je na nějakém tripu se svými motorkářskými kamarády. My jsme potom našli původce té dezinformace pana Svobodu, zjistili jsme, že je to hlídač ze supermarketu, který asi nikdy nebyl ani v Horní Dolní, natož pak ve Španělsku a nemá naprosto žádný důkaz, že prezident v tu dobu pobýval v luxusním letovisku poradce ukrajinského prezidenta, což ale nebránilo tomu, aby se ta dezinformace předtím dramaticky rozšířila. No a když tohle všechno se stalo, to znamená dementy prezidentské kanceláře, samotného pobytu i rozkrytí dotyčného původního šiřitele, tak řekli byste, že to vedlo k tomu, že by teda lidé mohli říct OK, tak jsme se spletli a smažeme to, co jsme sdíleli tedy od pana Svobody. Ne. Došlo k tomu, že se začaly šířit příspěvky s tou fotografií, kterou zveřejnila prezidentská kancelář a lidé začali tvrdit na základě nějakých markantů, které tam údajně identifikovali, jakože třeba helma je příliš malá nebo postel stojí nějak divně, že ta fotografie, kterou prezidentská kancelář zveřejnila, je vygenerovaná umělou inteligencí. A že tudíž je to důkaz toho, že prezident lže a ve skutečnosti byl v nějaké líhni boháčů kolem ukrajinského prezidenta. Jo? Tím jenom chci ilustrovat, že už se opravdu posouváme do té fáze, kdy prostě budeme žít v nějakém jako, realitě, kdy už jako nebude úplně jasné, co je pravda, co je lež, a lidi už nebudou věřit vůbec ničemu pro jistotu. Jo? A to je mimochodem jeden z zásadních cílů těch ruských nebo čínských hybridních kampaní. Jo? Ne, aby přesvědčili veřejnost, že Vladimír Putin je fajn, oni se snaží přesvědčit českou veřejnost nebo západní veřejnost, že naše společnost nefunguje. Že není možné věřit nejenom politikům, ale ani policistům, soudcům, novinářům, lékařům. Jo? A ta umělá inteligence a chaos, který se na nás řítí a který způsobí v tom informačním prostoru, tak do budoucna velmi napomůže tady tomuhletomu cíli. A nebo, jak už jsem říkal, se může taky stát, že lidem dojde, a tím si samozřejmě přihřívám i svoji polívčičku, že tady pořád existují důvěryhodná média, doufám, že ještě v té době budou existovat, a že je možné ty kvalitní informace najít v těch médiích a že možná není dobré vycházet z nějakého jako Facebooku, TikToku nebo sociální sítě X. Jo? Tady je žebříček důvěryhodnosti Reuters Institutu pro Českou republiku. Vidíte, že nás ještě čeká poměrně hodně práce. Jo? V případě Seznam Zpráv, tak je to tak, že 54% lidí, když se jich jako někdo zeptal, jestli věří nám, tak řeklo, že ano. 26% jako moc neví a 27% nevěří. Jo? A tak pade na pade je to u jako většiny médií v Česku. A napravo ještě vidíte, ono to není moc dobře vidět, tady v těch títelných písmenkách, a důvěryhodnost různých institucí. Jo? Nejlíp jsou na tom hasiči, těm věří nějakých 70%, pak je policie, pak je Česká národní banka a z těch médií, tak jak to je, tak nejvíc věří veřejnoprávním médiím. Jo? Veřejnoprávní Český rozhlas, ten je jako k nějakým jako 60%. Jo? Což je možná smutné pozorovat, když teď vidíte, jak vládní koalice Andreje Babiše velmi rychle směřuje k tomu, že se bude snažit fungování veřejnoprávních médií závažným způsobem poničit a omezit. Jo? Což je ve věku bojící umělé inteligence a hybridních operací Ruska a Číny, které nás vedou na seznamu nepřátel, neúplně rozumné. To je za mě tak asi všechno.